Pana poslance Martina Kupky se ptám, co mu říká projekt Ondrášovka Cup, který běží už 8. rokem. Je to velmi důležitá sportovní aktivita pro to, aby jednou také prosperoval profesionální sport. Ale ta atmosféra, která tady je, to naladění spousty kluků v tom, že něco dělají, že nesedí doma u počítače a že z nich teda nepochybně taky vyrostou do budoucna prostě zdraví lidé. To je přece hrozně důležitá věc a možná ještě důležitější, než jenom hledět na ten profesionální sport. V tomhle směru určitě ten dětský sport zaslouží větší podporu. Jak si představujete do budoucna podporu politických stran nebo státu směrem k Ondrášovka Cupu? Tak u nás ve středních Čechách ta podpora v tuto chvíli je v řádech 100 000 korun, ale obecně ze středních Čech musí do dětského sportu jít víc peněz. Je to věc, která třeba v porovnání s Moravskoslezským krajem nebo s Libereckým krajem je podceněná a zaslouží si právě pro to, co jsem zmiňoval, pro podporu dětského sportu a pro nějaký start dalších generací větší podporu.